Bamberg Fight Night 1 beznadějně vyprodán během 5 dní už v březnu. Skvělá atmosféra a přes 4000 diváků živě na YouTube. Bamberg Fight Night 2 vyprodán za 3 hodiny. Je na čase posunout náš projekt ne o jeden, ale o několik levelů dál. Něco, co československá scéna ještě nezažila. Cirkusový stan pro 1000 diváků. To bude Bamberg Fight Night 3, 18.2. Zápasení jsem začal v 6 nebo 7 letech, kdy byl tady ten první turnaj Dragon Cup. Kde se to zpátky a byl to zápas v grapplingu a svůj první zápas jsem vyhrál v Kisagatame a tu techniku používám do dnes. Trénuju pod svým tátou Lubomírem Medem v Streetwear Rosice. V tréninku se zaměřuju hlavně na všechno, ale snažíme se hodně zaměřovat taky na grappling a wrestling, což je moje nejsilnější stránka. Si můžu těšit. Diváci si můžou těšit na pěkný zápas, ve kterém padnou určitě nějaký údery. Doufám, že i takedown a nějaký pořádný ukončení. Diváci, jdeme na to.
Děkujeme za atletickou vstupku. Každopádně jdeme na to. 3x3 minuty, 77 kg. Pojďme si představit oba muže. V modrém rohu, 18 let, 187 cm, 77 kg na váze. Máme jeden zápas, jedno vítězství. Za Medočím Rosice, po trenéry Jakubem Švárcem, Lubomírem Medem. Lubomír junior Meda. Rohu červené. 36 let, 192 cm, 77,6 kg na váze. Máme tři zápasy, z toho tři porážky. Za fajčím Rikrům nad těžnou, po trenéry Filipem Bendou, Tadášem Smejkalem a Adamem Rikrým. Pavel Čapa! Ďalší súboj generácií, jak môj kolega poznamenal, je to súboj syna s otcom, takže vidíme aj výškový rozdiel v prospech červeného rohu. Taktiež sme počuli, že atmosféra, alebo teda diváci budú skôr na jeho strane. Uvidíme. Můžeme si všimnout, že otci jsou opravdu vysocí na 77. Jakože brutální. Něco se o tom pustilo. Vidíme hned od úvodu, že Lubomír Medo sa bude snažiť zväzovať a poslať to na zem, keďže je vicemajster Európy v grapplingu. Bolo aj vidno v tom postoji, že bol tak viac hrbený, ako bývajú grapplery. Čo som si aspoň všimol, naopak Pavel Šafáš tam posiela pekné zvedavky, ktoré tam aj prechádzajú z tej vzdialky. Pavel Šafáš má hrozne dlhé ruce. Takže to je asi tá věc, kterou bude chtít hodně používat. Pěkně pracuje tou prednou nohou, tou typem, odkopává si supera. A vždy, keď se prodlouží, tak dá pěknou druhou kombinaci, která by možná ještě mohla být zakončena nějakým low-kickem nebo low-kickem. A teď vidíme, že Lubomír se snaží zlazovat. To je ta část MMA, která mi vyhovuje. Je to, Joku bych opravdu dobrý, že jen tak nejsiš vícemestr Evropy, pojď za nic, BJJ, no v Gatlingu, pardon. A ještě k tomu vzorný výjazd, takže ta práca na zemi bude na vyšším leveli, ale uvidíme, co se tam dostaneme. Pavel za to pěkně odolává takedownu. Uvidíme, jsem zvědavý, jestli uvidíme nějaké facky. Rosice slep. Rosice slep, ale. A zatiaľ pekný súboj, pomerne vyčerpávajúci určite. Pavel by sa možno mal pokúsiť otočiť a dostať sa z tejto pozície, nakoľko v tom stand-upe bolo vidno, že má návrh. To je zaujímavý strach, ale teď si Lubomír hodil Pavla do pozície. A je vidno, že pravú ruku mu sa snaží stiahovať, aby tam možno dostal svoju nohu a pokúsil sa možno nejaký ten triangel. Je to více mistrů Evropy v grapplingu, takže ta práce ze spoda si myslím, že bude na dobrým levelu. Třeba to byla část plánu. Přesně tak, možná mu nevyhovuje to, že je takto blízko pleti a že nejde se posunout dozadu, co Pavel aj využívá a pěkně tam posílá údery. Je vidno, že Lubomír aj otvára ten gard a snaží se těmi nohami odkopávat super a poprýpadně vyťahnout nohu vyššie. Takže mi říkám, že první kolo určitě jako jeho. Vidíme. Musí se dát pozor, tam hrozí taká Kimura. No, pěkně pěkně na Kimura, ale Pavel si to zatím drží stěhno. Účastníkov. První kola určitě pro Pavla Šafáře. Byl mnohem signifikantnější, držel pozici. Co to myslíš?
Ja to vidím úplne takisto, presne ak si povedal, hlavne tie signifikantné údery, hneď od úvodu tam pekne prechádzali, hlavne tie zvedáky, jak si aj spomenul, tá výška, výšková preváha celkovo z diaľky, vedel pekne pracovať, takže som zvedavý, či príde do druhého kola s pokračovaním tejto taktiky, že zobrať súboj na zem a riskovať tam možno nejakú submisiu, alebo bude stále využívať ten svoj dobrý postoj. Pavel tady vzal ženy diváci. Nevím, jestli slyšíte na televizních obrazovkách, ale tady je to docela bouřlivá atmosféra. Jak se vzpomínal, vlastně Rychno nad Kněžnou je nedaleko v Bamberku, takže asi si urobili jeho parťaci výlet, aby ho podporili. A to domácí bonec vlastně se dá říct. Dobře, je divatá přestřelka. Se mi zdá, že Lubomir možná trošku zahrůl. Keď som mal ten pocit, že tam prešiel nejaký úder, vidíme aj teraz, že Pavel krásne pracuje s tou vzdialenosťou, vie tam poslať či už nejaký kobel alebo tvrdý hák. A vidíme opäť zväzovanie, čo vlastne vyhovuje skôr Lubomírovi. Lubomír má podľa mňa dosť ruce dole, preto tam prochází dosť tých úderov. A Pavel je tam úplne pohľadný. Lubomír zatiaľ ukazuje, že jeho vzor nebije. Je pravým vzorom aj to, že vie vydržať údery a stále ide dopredu. Krásna prestrelka, podľa mňa pre Nediako veľmi atraktívny súboj, zatiaľ predvádzajú. A vidíme tu ďalšie zväzovanie, uvidíme teda, či Lubomírovi sa podarí dostať supera, či už pod seba alebo nad seba. Obidve pozície mu pravdepodobne ako grapplerovi budú určite vyhovovať. Je to jeden z najvrednejších zápasov pre mňa. Máme tu zakročenie, o čo sa pravdepodobne Lubomír bude snažiť dostať supera otočením do ľavej strany na zem, ale si využil skôr na vyhnutie, čo však... Oj, krásna kombinácia, alebo skôr taký úder vyhodil iba. Tu by Lubomír nemal zostávať na pletive a pekne sa pohýba do strán, ale krásna prestrelka. Chceš, že keď sa úplne žiadne Gintel nedrží? Gintel asi skončil po prvom tvrdom údere, takže už v prvom kole a vidíme tú nádhernú prestrelku. Dneska asi takú prvú by som povedal, že fakt obaja stoja a bijú sa. Je vidět, že se na to asi připravoval, poctivě. Ale opět musím vzpomenout, že Lubomír má za sebou jeden zápas, Pavel tři zápasy a vidíme velmi vyspělý výkon od obou bojovníků. A jsme v pozici, jako jsme končili a prvé kolo. Takže ja práve povedal, že skončíme tak aj druhé kolo. Opäť, Pavel získal pozície. Teď mám ešte ten lepší. Posledu. Muž nehrozí. Moc tých submisí. Zná Darsčov. Ale... Muž to povedal, dobře kontroluje. To je moc příjemná záležitost. Takže tam hrozil aj taký pomerne netradičný golfklub Čov, ktorý z nich vydávame sem tam, ale nič toho sa neudialo a máme za sebou teda druhé kolo. Vyzerá, že Lubomír má z toho za sebou viac než Pavel, ktorý tam rozdal fakt tvrdé údery, ale možno aj tesné kolo, lebo Lubomír tiež mal z tých výmen nejaké tie údery, ktoré prešli, ale Pavel zase ukončil kolo na zemi v kontrole, takže je dosť možné, že toto kolo ide práve na jeho stranu. Taký bol žiadny. Žiadne. A na tým krásny zápas. Žiadne zbytočné taký zelené. Je vidno, že už sme na tej hlavnej karte, že tie zápasy už tu majú väčší úroveň. I keď zápasy predtým samozrejme boli tiež veľmi kvalitné, ale obaja borci ukazujú, že chcú tú výhru zobrať na svoju stranu. Tak vyzerá aj ich výkon. Taká vyspelejšia hospodská vracia hovorí bitka a my ideme do posledného kola tohto zápasu, tak
Lubomír ví, že musí asi zápas ukončit, řekl by, že ty vrchové přijde za vrchové. A máme to konec. No, tak Pavel informoval suboj postoj, tak takhle splnila. Vidíme teda ukončení, velmi atraktivné ukončení, otočky do konce, nevím, co tam ještě pridal nějaký úděl, ale bylo to nádherné, nádherné ukončení a svou prvou výhru ukončil před, dá se povedat, domácími divákmi a jeho skore tak upravuje na 1-3 a zatím si myslím, že výkon večera, co je fakt toto byl vyspělý výkon od Pavla. Určitě, určitě, je to tady úplně první výhra. Tak si, že to bude ještě těšit víc, když to je na káčko. A krásně to udělá. Jako, Lubomír se tam bohužel otočil, to bylo taktické. A bylo to hezké bohužel. Presne ako hovoríš, ale myslím si, že táto veľtrvá váha má na ďalšieho zaujímavého bojovníka. Ale aby sme teda zdali ho aj Lubomírovi Medovi, ktorý ukázal tiež veľmi pekný výkon, postoj vydržal. Dámy a pánové, ja ste vám líbil tento zápas! Kálo ve třetím kole, ruk červený, Pavel Šampa! Já slyšel opravdu božně, ale to je asi miláčkem. A my se zároveň přesuneme o pár kategorií, tedy do váhy do 61 kg. Uzbecký fighter, oboje. Tak dneska je ďalšia krajina, ktorá sa predstaví, takže je to veľmi, veľmi zaujímavé opäť pod klubom Slavia Gym a opäť ďalšia premiéra pod pravidlami MMA. Tak uvidíme, proti Bobojevovi sa predstaví bojovník Brodsky, reprezentujúci klub MMA Karlové Vary, ktorý má za sebou 5 zápasov. I'm a gangster too, and it takes me to tango. You don't wanna mess with me, mess with me. Baby, I'm a gangster too. Baby, I'm a gangster too. Baby, I'm a gangster too.